sraz účastníků je na náměstí před zámkem. Jako první jdeme na prohlídku zámku, kde je stála expozice Jiřího z Poděbrad. To je pamětní deska rodiny Mašínů. Generál Mašín byl zastřelen Němci a jeho manželka Zdena byla umučena komunisty. Prohlídka havířského kostelíčku. V kostelíčku je i výstava k 800. výročí české princezny a dánské královny Dagmar. Nádraží tady mají, na to nejsme zvyklí už. A tady? Úrovňový pochody,
velký podchod na druhou stranu. Tady je taky takový malý písek. Naše kamarádka Olga je mimořádně pilnou tanečnicí. A přichází zlatý hřeb večera, Standa přinesl někde z náměstí pro všechny výbornou pizzu. Milý Bedřichu, před 3 lety si pro sponzora Vrkoču s kolomazníkem tancoval podstatně rychleji. Snídáme v cukrárně na náměstí. Takže ty si... Já děkuju ti, Mílo, všechny budu pozdravovat. Taky tě všichni zdraví. Ahoj! Tento starobylý bazén v zimních lázních si zahrál i v jednom z předválečných filmů Vlasty Buriána. A závěrečný oběd tradičně v restauraci v autokempu.